plzeňském amfiteátru na Lochotíně se konala už po čtvrté noc s operou. Jaké představení si pro své diváky připravilo divadlo Josefa Kajetána Tyla? Dnes večer čeká plzeňské diváky představení Turandot. Jedná se o čtvrtý ročník akce Noc s operou, kterou pořádá divadlo Josefa Kajetána Tyla. A právě dnes večer zde zazní statoslavná Puccinyho opera, která je napsaná jako opravdu velkoformátové velké dílo. Jedná se o příběh ze starověké Číny. My máme teď ještě zhruba 40 minut do začátku, už se nám krásně to plní, což vidíme. Kolik očekáváte lidí a diváků a vůbec máte třeba teď ponětí, kolik je to už lidí v tuhle chvilku? V tuhle chvíli mám informaci, že by mělo přijít něco přes 6 tisíc diváků. A to se také stalo. Přes 6 tisíc diváků dorazilo na Turandot. Proč se plzeňský městský obvod číslo 1 rozhodl podpořit dnešní představení? Tak se to nabízí, je to nádherná akce, je to čtvrtý ročník a když přišla žádost od ředitele divadla Josefa Kajetána Tyla, v podstatě nebylo co řešit. Jaký je váš vztah k divadlu? Veskrze Kladn, já do divadla chodím velmi rád, okrát máme dvě malé děti, takže ta frekvence těch návštěv už není tak častá, jako bývala dřív. Když se tady podíváte do davu, máte radost z toho, jak obrovský zájem je o takhle velkou open air akci, i když se jedná o divadlo a není to vyloženě koncertní festival? Jakou mám radost? Radost je asi slabé slovo. Já jsem spíš nadšen, že i v 21. století, v dobách Twitteru, Facebooku a tak dále, se taková masa lidí hrne dneska na operu. Super. Budete tady na celé představení? Zajisté, budu. Představení trvalo téměř 3 hodiny a během přestávky jsme se ptali samotného ředitele divadla Josefa Kajetána Tyla, jak je spokojen s průběhem představení. Jsem šťastný, že to probíhá, jak to probíhá a hlavně, že náš patron Vendelín Budil nám opět zařídil luxusní počasí, je teplo a krásně, příjemně. Koušeli jste tady v amfiteátru nebo se to zkouší v divadle a potom tady se musíte vypořádat s těma podmínkama, s tím prostorem? Tak zkouší se to v několika prostorách, na několika místech, v různých časových rovinách a pak se všechny složky, které jsou zvlášť naaranžovány, setkají zde v tomto prostoru a několik dnů zkouší společně zde. My tady vidíme krásně plný amfiteátr, je tady přes 6 tisíc lidí. Máte z toho radost a vlastně dá se to porovnat s předchozíma ročníkama? Jak je to s tou návštěvností? Ano, je výborné to, že nám to stoupá. Návštěvnost jde nahoru a to je důležité. Vlastně nikdy jsme nepřekročili magické číslo 6 tisíc diváků, ale to ano poprvé, takže jsme moc rádi a věříme, že oproti loňsku to je nárůst asi 400 diváků, možná ještě víc. Budeme mít přesný součet po premiéře dnešní, takže doufám, že ta tendence bude vzrůstající i nadále v dalších ročnících. Na Turandot se přišla podívat i náměstkyně hejtmana paní Marcela Krejzová. Čekala ona sama tak vysokou návštěvnost? Já musím říct, že jsem to čekala, že takováhle návštěvnost bude. Jednak je to nádherná opera. Giacomo Puccini si myslím mezi lidma proniknul tak, jakože vědí, že to bude velmi kvalitní a i ta jaksi promo inzerce byla zavčasu a moc krásná, takže já jsem to vlastně čekala, že to takhle bude. Musím se zeptat, kolikrát ročně se dostanete do divadla i přes vaší pracovní vytíženost? Já chodím do divadla často, to se o mě ví, takže to ani nedokážu spočítat, jak často chodím do divadla. Vesměs chodím tedy na premiéry a když se mi něco hodně líbí, tak si to dám dvakrát. Jak se cítí představitelka hlavní role princezny Turandot v klasickém divadle a na open air scéně? Je mezi tím pro operní zpěvačku rozdíl? Je to v podstatě stejné, jestli zpíváte v divadle nebo tady v tom počtu lidí, ale je tu úžasná atmosféra a jiný je to hlavně v tom, že máme porty a že jsme na zvučení, takže ten pocit je v tom rozdílný. Zvládáte vlastně při tom výkonu vnímat i to obecenstvo, ty řady, který vlastně nekončí nikdy a vidíte až dodál, že to nekončí? Tak určitě vnímám, akorát ne jednotlivé lidi, to je moc daleko, ale samozřejmě vnímám celé publikum. Pardon, já vám jdu říci, že Iveta Jiříková je splněný syn režiséra. A podle vyprodaného plzeňského amfiteátru bylo jasné, že nadšený nebyl jen pan režisér. Pokud jste letos chyběli na téhle výjimečné operní akci, určitě byste neměli chybět příští rok. Pro Plzeň TV, Vláďa Jaroš.